Dobrý večer, já vás vítám na říjnových kosmoslupce, to nám to hrozně rychle utíká. A dneska tady máme dva hezký příspěvky, já doufám, že hezký. První příspěvek je z planetologické konference, který přednesou ho společně Julie Nováková a Tomáš Petrásek. A já už jim teda předám slovo. Díky za uvedení, Petře. A jak už Petr zmiňoval, budeme tady mluvit o takových highlightech z konference European Planetary Science Congress, která se konala letos na přelomu září a října ve francouzském Nantes. Tady máme snímek z takových katedrály. Zde je lobby konference a ta se konala právě 27. září do 2. října v Le Cité des Congrès ve francouzském Nantes. Dorazilo tam přes 700 účastníků ze 33 zemí, zejména z Evropy, ale zdaleka nejenom z ní. A nás tam vyslala katedra geofyziky Matematicko-fyzikální fakulty UK, jakožto popularizátory vědy, za což jí moc děkujeme. A zároveň z konference napíšeme celou sérii článků. Zatím jste si na webu časopisu Vesmír mohli přečíst Tomášův moc pěkný článek o Cereže, velmi obsáhlý a s novinkami z konference. Já jsem na svém blogu uváděla hlavně aktuální highlighty právě ve dnech, kdy byly prezentovány a krátce poté. A chystáme jednak krátký článek pro vesmír, shrnující celou konferenci velmi stručně obecně. A později dva rozsáhlejší články, jeden zaměřený na Mars a jeden na vodní tělesa od ledových měsíců naší soustavy až po hypotetické oceánické exoplanety. A to, jaká prostředí bychom tam mohli očekávat, trošku to zmíníme právě už dnes. Ale bude to hodně zrychlováko, jelikož zajímavých věcí tam byla spousta. A nemůžeme říct úplně všechno, takže... Život vesmíra vůbec, to je ukázka vesmíru v tamním lobby, které bylo hodně zaměřené na popularizaci pro veřejnost. O tom se ještě zmíníme na konci. Jeden z nejzajímavějších příspěvků hned ze začátku konference byl od Colina Johnsona, Kristiny Kislijakové a jejich týmu, kteří zkoumali rychlost rotace různých hvězd v jejich raném stádiu, ještě v době před hlavní posloupností a krátce poté, co se na hlavní posloupnost dostanou, jelikož v těch raných stádiích, dejme tomu desítky milionů let, se ta rychlost rotace velmi liší, jsou tam takové dvě disparátní skupiny hlavně, rychlí pomalí rotátoři, což samozřejmě ovlivňuje i sluneční vítr a to, jak to působí na celou soustavu. Na to, jak rychle bude odvanut plyn z protoplanetárního disku, jaké atmosféry se vyvinou na tamních planetách, které už vznikají. Takže to je velmi důležité z hlediska vývoje soustav. A ještě bych k tomu doplnil, že do dneška nikdo neví, do kterých z těch dvou skupin vlastně spadalo Slunce, což by samozřejmě bylo docela důležitý pro studium rané atmosféry Země například. Přesně tak, to je jedno z témat, kterým se tahle skupina chce věnovat, jsou to věci z Vídně, máme jich nedaleko, a příští rok v únoru budou pořádat konferenci Astrophysics of Planetary Habitability, takže pokud se tam dostaneme, tak budeme samozřejmě informovat i z ní, a tam by teoreticky už mohla být nějaká preliminární data z tohohle ohledu, protože teoreticky se dá tohle trošku studovat třeba z chondritů, ale tam zase je toho materiálu tak málo, že těžko posoudit, jakoby nakolik tehdy sluneční vítr působil, jestli Slunce mohlo být rychlý nebo pomalý rotátor. K tomu bude potřeba použít víc dat z celé naší soustavy, mít nějaké modely vývoje atmosfér přesnější, než máme teď a další data. Ano? Čím se zkoumáme? Můžu? Vlastně tam dochází k přenosu momentu hybnosti na sluneční vítr pomocí magnetického pola, takže... A právě tím, jak ten sluneční vítr intenzivnější u těch rychlých rotátorů, tak se ta rotace postupně srovná, protože u starších hvězd je tady starý to mnohem menší. Ještě, co je na té svislé ose, na tom předchozím snímku? Tady máme tu hmotnu, právě ten sluneční vítr. Tak uděláme si tady takový výlet naší sluneční soustavy a dál. Sice byla spousta zajímavých příspěvků třeba i o Venuši nebo o Měsíci, ale abychom to měli trošku stručně, tak se hned dostáváme k Marsu.
který patřil mezi ty největší highlighty. Asi nikomu tady neunikla tisková konference NASA, kterou vedli právě Alfred McEwen a Lujendra Ojha, kteří byli přítomni i na konferenci a kteří právě v pondělí prezentovali výsledky týkající se recurring slope linie, česky strouhy, stroužky. A vlastně došlo k potvrzení přítomnosti kapalné vody v těchto stroužkách. Máme je na obrázku tady dole, vidíte jako ty černé čáry, když to řeknu. Co se týče spektroskopie, byly tam zatím objeveny chlorystany, což jsou soli, které jsou hodně hygroskopické. Takže jednou z hypotéz je, že by mohly i do sebe natahovat vodu z atmosféry, která je tam zřejmě přítomna v dostatečné množství podle těch dosavadních dat, ale jsou ve hře i další možné původy, například to, že by ta voda pocházela i z různých podzemních rezervoárů, což na druhou stranu není až tak pravděpodobné vzhledem k tomu, kde se RSLs nachází, protože většina z nich je hodně porézním až takovém písčitém terénu, různě na dunách, takže tam bychom podzemní rezervoáry ledu, který potom při ozáření může přecházet do kapalné podoby, úplně neočekávali, takže spíš jde o to natahování z atmosféry. Dalo by se i říct, že není úplně jistý, kolik tam té vody reálně je, že to, co se pozoruje, je vlastně smavnutí povrchu, jakoby zvlhčení, ale jestli jde opravdu o tok, ve smyslu, že by tam byla nějaká proudící kapalina, to je otázka, která se zatím nedá moc odpovědět. To přinesou další orbitry, které budou pozorovat ty oblasti v různých dobách marsovského dne. Protože zatím mám pozorování v zásadě jenom odpolední, takže v tom nejhorším možném čase, který můžeme prohlédnout. Jinak další zajímavá témata jsou marsovská korita nebo galis. Tím se dostáváme teď. Vlastně to jsou takové už fosilní strouhy v povrchu Marsu, často různém skalnatém podloží. O jejich původu se diskutuje. Jednou z možností je, že ta korita vytvořila převážně voda, která tam v minulosti tekla. Další možnost je, že to byly debris flows, tedy toky, kde se nacházelo menší množství vody, ale i nějaká hornina unášená s ní, písek a tak dále. A právě letos na konferenci Tjelling de Haas, nizozemský vědec, prezentoval morfologickou analýzu koryt na Marsu a na Zemi a seznal z těch hlavních hypotéz jsou nejpravděpodobnější pro většinu těch koryt právě debris flows, které sice vyžadují méně vody než čistě koryta vodního původu, nicméně je jich tam takové množství, že to naznačuje, že v minulosti byla voda na Marsu pravděpodobně ve větším množství, než se zatím uvádí, ale tam různá data říkají různé odhady, takže uvidíme, co nám tomu napoví budoucí sondy. Další možnost je, že ta koryta vznikají hlavně působením oxidu uhličitého a následně tím debris, což prezentoval na konferenci Bože z Orsay. A tady máme vlastně diagram z jeho prezentace, kdy vlastně za nízkých teplot na povrchu může kondenzovat oxid uhličitý do podoby ledu, ale později při větším ozáření se tam vlastně vytváří tlak, on začne sublimovat, ta vrstvička může popraskat a následně umožnit ten tok. Tak, v podstatě jde o to, že pod tou ledovou vrstvou se ta sypká půda jakoby natlakuje oxidem uhličitým a v okamžiku, kdy se ten tlak uvolní, tak celá ta vrstva se jakoby nadme tím tlakem a sjede. Tak těžko říct, který z těch mechanismů. Ty hypotézy se navzájem nevylučují. To, co právě zkoumal de Haas, tak tím zjistil, že větší část koryt odpovídá tomu, co ze Země známe jako debris flows, ale ne všechny. Úplně klidně se ty mechanismy mohly uplatňovat všechny tři a možná i nějaké další. Co se týče vulkanismu na Marsu v jeho minulosti, tam o tom přednášel Petr Brož z Akademie věd a Karlovy univerzity a ten dělal morfologickou analýzu sypaných kůželů, v tomhle případě v Copertes chasma. V minulosti se zabýval třeba i oblastmi Hydrates chasma a Ulysses Koles. A vlastně, když je srovnal s podobnými vulkanickými útvary na Zemi, tak dokázal vlastně vyloučit další možná vysvětlení, že to byly třeba různé bahenní vulkány a nikoliv ta vulkanická aktivita magmatická. Takže zdá se, že v době před zhruba 200 až 400 miliony let, podle toho, jak to datovali pomocí okolních kráterů, byl Mars poměrně dost vulkanicky aktivní. Tady je
Tomáš s Andrewem McEvenem, právě s hlavním vedoucím výzkumu RSALS a tady Lorinda Ožha, vlastně jeho student, který se RSALS začal prvně zabývat. A vlastně prvoautor teďka té aktuální studie. No, já bych něco málo řekl k dcereře. Byla tam prezentovaná celá řada výsledků ze sondy Dawn. Teďka aktuálně se sonda přesunuje na nízkou mapovací orbitu, takže se dá předpokládat, že zase budou proudit další detailnější snímky a gravitační data. Na to bude právě skvělá. A zatím z toho teda, co tam bylo prezentováno, byla tam prezentována jako předběžná gravitační data a topografická mapa povrchu. A mapa albeda. Mapa albeda, přesně tak. A celkově z toho povrchu se zdá, že CRS je jako hodně topograficky výrazná, ten povrch není nějak zvlášť relaxovaný, takže ta litosféra, ať už je tvořená čímkoliv, zřejmě ledová, tak to vypadá na hodně rigidní led. Povrch je pokrytý prachovitou vrstvou hlavně jílovitých minerálů, uhličitanů a podobně, což zase ukazuje na nějaké působení vody. Profesor Jaumann tam přednesl docela zajímavou přednášku, podle které by ty bílé stěny, o kterých asi víte, že tam se nacházejí, že by mohly být způsobeny výstupem solných dolů skrz tu ledovou krustu. A na povrchu byl detekován amoniak, což je docela zajímavé zjištění, protože v hlavním pásu asteroidu by ho člověk úplně neočekával. Tam jsou možná různá vysvětlení, buď že Ceres je původně kajprovské těleso, což na druhou stranu neodpovídá její dráze, nebo je to těleso, které akretovalo z původně kajprovských menších těles, to je o něco pravděpodobnější. Případně teoreticky tam ten amoniak mohl být později donesen, ale zase v tomhle množství, co to vypadalo z té přednášky Kristýny de Sanctis, to taky nepůsobí až tak pravděpodobně, tak těžko říct, jak to bude, uvidíme podle dalších měření. Každopádně to je zajímavé i z toho hlediska, že pokud Ceres někdy v minulosti měla podpovrchový oceán kapalné vody, tak právě díky značné příměsi amoniaku mohl zůstat o to déle kapalný, i když se nepředpokládá, že by tam nějaká kapalná voda pod povrchem byla ještě dnes. Ani to neodpovídá těm předchozím datům. I když uvidíme, až budou ty výsledky gravitačního datování, třeba ještě překvapí. No, ta Jaumannova přednáška byla taková, řekněme, kontroverzní, protože přece jenom třeba ta myšlenka toho diapirismu jako nějakých geologických pohybů je trošku v rozporu s tou výraznou morfologií, která se tam pozoruje. Taky přišel s poměrně zajímavou hypotézou, těžko říct, nakolik dobře podloženou observačními daty, že jak tam jsou pozorované ty jasné skvrny. Teďka je docela konsenzus, že nejde o vodní led, že s tím spektrální data nejsou vůbec slučitelná, ale zřejmě o nějaký druh solí. A profesor Jaumann navrhuje, že by mohlo jít o chloristany amoniaku, což, jak asi tady někteří vědí, je raketové palivo. Takže jako, pokud má pravdu, tak je to dobré pro využití místních zdrojů. Kdybychom plánovali misi z Cerery s návratem vzorku, tak palivo je na místě, ale spíš je pravděpodobné, že asi ta spektrální identifikace nebude úplně definitivní. Tak zatím jsou to strašně preliminární data. Tak konec konců Survey Orbit skončila před několika měsíci a vidíme, jak vyhodnotí do budoucna a i s novými daty. Zajímavé je, že vlastně ty světlé solné uloženiny jsou teda nejenom v těch mladých kráterech a na dně Okátoru, ale i na svazích té Konické hory, což by zase mohlo trochu naznačovat, že to bude něco s vnitřní geologickou aktivitou, protože tu horu je dost těžké nějak jako vysvětlit jinak, ale to uvidíme teďka po výsledcích z nízké mapovací orbity. Pak tam byla prezentována také data ze sondy Rosetta, která zkoumá kometu 67P Churyumov-Gerasimenko. A vlastně asi jste už slyšeli velkou část těch informací, jednak že 67P velmi pravděpodobně vznikla nárazem dvou těles, která měla relativně malou vzájemnou rychlost a proto došlo k jejich spojení. Během perihelia Churyumov-Gerasimenka vlastně došlo k
odhalování povrchu a různým výtryskům a vlastně Rosetta pozorovala různé vrstvy materiálu trošku jiného složení, což taky naznačuje, jak se ten povrch mění v průběhu oběžné dráhy Chrobimovy semenka kolem Slunce, kdy právě perihelium má ani na 1,4 astronomické jednotky daleko a felium teď něco přes 6, pokud si správně pamatuji. A další zajímavé zjištění byla poměrně velká diamagnetická kavita právě v období kolem perihelia, protože ačkoliv Chrobimovy semenko nemá žádné vlastní magnetické pole, tak interaguje se slunečním větrem, nicméně silné výtrysky dokázaly ten sluneční vítr jakoby odklonit, když to popíšu, a tím vytvořit tu magnetickou kavitu, která byla v tomto případě poměrně velká, krátce po periheliu. Jinak, co se týče Philae, kde určitě všichni netrpělivě čekáte na informace, jestli se probere, neprobere, jaká data ještě budeme mít, to pravděpodobně zjistíme do konce letošního roku. Zatím nejsou novější data než to krátké spojení na přelomu letošního jara a léta. A vlastně, pokud nedojde k úspěšnému spojení do konce roku, tak už tam ta šance bude prakticky nulová, protože tou dobou bude už Chrobimovy semenko tak daleko od Slunce, že nemůžeme očekávat, že by Philae měla dostatek energie přes svoje solární panely, takže to brzy zjistíme. Jinak vlastně výzkum poměru izotopů. No? Výzkum už tady jsem dal, že to je nějakou podrobnější právě jako rozpor, jako to s ním je. A tam je totiž to, že tak jak tam leží, tak prostě ten vysílací kůžel je vlastně hrozně nízko na to vzorem. Ano. Takže v podstatě, teď právě musí se sejít zároveň jeho osvit a zároveň ještě momentální dráha Rosetty. No. S tím právě byl problém teď během léta, protože v srpnu probíhalo perihelium. Během toho byla Rosetta navedena na vyšší oběžnou dráhu, aby nedošlo k jejímu poškození právě výtrysky z komety. A vlastně tam, jak v tu dobu obíhala, nemohla zachytit žádný signál z Philae, i kdyby Philae vysílala. Takže aktuálně, když už je opět naváděna na nižší oběžnou dráhu, by k tomu mohlo dojít. Ale právě musí se sejít přesně tyhle příhodné podmínky. Takže proto je to okno bohužel takhle malé. Je možná trošku zajímavost, že jakoby to přibližování ke kometě je omezený ani ne tak jako fyzickým poškozením sondy, ale její navigací, protože je orientovaná na hvězdy a v situaci, kdy se dostane do příliš velké koncentrace nějakých tělísek, tak to mate ty senzory nebo hledáčky a není ta sonda schopná udržet orientaci, proto přechází do bezpečnostního módu a musí blízkost komety opustit. Jinak byla prezentována i data právě o složení Chrobimovy semenka, včetně poměru prvků a jejich izotopů. Tam je takové nejzajímavější zjištění, které ale zase proběhlo už trošku dřív před konferencí, že poměr vodíku a deutéria na Chrobimovy semenku je vlastně výrazně vyšší relativně ve prospěch deutéria, než máme tady na Zemi. Což dál podporuje hypotézu, že to nebyly komety, které přinesly hlavní část vody na Zemi, ale spíš asteroidy, protože ten poměr vodíku a deutéria celkem odpovídá třeba asteroidům v hlavním pásu, co máme tady na Zemi. A jinak do budoucna Rosetta bude dál pozorovat Chrobimovy semenka. Pokud se letos nedočkáme probuzení Philae, tak pravděpodobně už vůbec, ale pozorování Rosettou budou probíhat nadále. A na září příštího roku se chystá řízená havárie na povrch Chrobimovy semenka, při které samotné budou dál shromažďována data. A ačkoliv nikdo nepředpokládá nějak vážně, že by ta sonda havárii přežila, protože na to není stavěná, tak už během toho samotného sestupu a během okamžiku havárie by mohla shromáždit další cenná data. Takže to uvidíme příští podzim. Tady máme Matta Taylora a Patrika Martina u poustru dosavadních zjištění Rosetty. A oba byli moc milí, taky jsme s nimi mluvili, takže do budoucna možná ještě nějaký další článek. A vidíte, že Taylor se barevný košel nevzdal, i když zvolil politicky korektnější vzory. No a byly tam celá série zajímavých přednášek o geologii ledových těles. Jednak prezentovala Klára Kalousová z katedry fyziky model vzniku vody na zlomech na Evropě,
kde v důsledku toho střižného pohybu vzniká tření teplo a může tam docházet k vývoji taveniny. A podle jejího modelu, který je tedy do jisté míry zjednodušený, takže třeba nezahrnuje soli a další nečistoty, tak to vypadá, že tahle ta voda by pod tím zlomem vytvářela kapalnou kapsu, která by byla relativně stabilní a nedocházelo by tam k odtečení té vody do hloubky. Zatímco u jiných případů, kde by se v rámci té ledové krusty mohla vyvinout kapalná voda, docházelo by k jejímu vlastně proudění dolů, protože prostě hustší než ten led a zřejmě by nějakými pory odtekla. Což je ale třeba případ oblastí chaosu, kde se předpokládá, že pod nimi by mohly být kapsy kapalné vody. No, je to ale kontroverzní, protože zdá se, že je tam tak trošku jaksi válka modelářů, protože Šmitová, myslím, a kolektiv, kteří navrhli jako tu přítomnost vody pod chaosy, tak zase nesouhlasí, takže je to jedno z těch témat, kde se vědci teprve bouřlivě sjednocují na nějakém konsenzu. V tom asi přinese konsenzus až budoucí výzkum in situ, takže budoucí sondy jako JUICE a Europa Mission, o kterých se potom zmíníme. Jinak, co je zajímavé, co nevím, jestli všichni víte o ledových tělesech. Kromě tedy toho, že ty satelity, jako je třeba Ganymed nebo Titan, mají na povrchu ledovou krustu tvořenou normálním ledem typu 1, tak často se tam vyskytuje ještě dolní vrstva vysokotlakého ledu. Tady, když se podíváte na fázový diagram vody, tak vidíte, že jako při teplotách někde pod nulou se vyskytuje ten led typu 1 a tady někde je teda normální postání zelené atmosféry a když bychom se při teplotě kolem nuly pohybovali do stále vyšších tlaků, tak jsme v kapalné vodě. Ale nakonec protneme tadyhle opět křivku ohraničující pevné stupenství a vytvoří se nám tam led typu 6. Což je situace, ze kterou se zřejmě setkáváme na Ganymedu, kde mezi skalnatým jádrem a kapalným oceánem je poměrně mocná několika set kilometrová vrstva tohle vysokotlakého ledu, který má z našeho pohledu do jisté míry nepravděpodobné vlastnosti, to znamená, je těžší než kapalná fáze a je kapalný, je pevný i při teplotách poměrně vysoko nad nulou v závislosti na tlaku. Co byla hlavní otázka? Z hlediska obyvatelnosti těchto ledových těles nebo i pak oceánických exoplanet, o tom tam byly taky příspěvky, ale nebudu předbíhat, je poměrně důležité, aby docházelo k výměně chemických látek mezi oceánem a tím pevným jádrem. Protože nějaká geologická aktivita, hydrotermální průduchy a tak dále, se musí prostě dostávat do oceánu ty produkty, aby mohly podporovat případnou biosféru. Pokud by tam bylo neprodyšné uzavření, tak by ty naděje na obyvatelnost byly velice malé. Byla tam vlastně trojice nebo čtveřice prezentací vědců ze Soténovy laboratoře přímo k nám, kteří se zabývali různými aspekty geologie toho vysokotlakého ledu, kde bylo demonstrováno, že zaprvé ten led typu 6 se chová z mechanického hlediska dost podobně jako normální led tady na Zemi, to znamená, že je schopen viskózně téct, podobně jako tekou pozemské ledovce, a tudíž by tam zřejmě docházelo, navíc ještě špatně tepelně vodivý. Takže logickým způsobem vedením tepla přes tu ledovou vrstvu je konvekce. Takže by tam docházelo k poklesání toho chladnějšího ledu ze shora, naopak k vzestupu teplejšího materiálu vzhůru. A právě při tom vzestupu by mohlo dojít i k natavení, takže ten stoupavý proud ledu by ještě před dosažením té normální hranice rozstál, takže vyvrhována by byla nějaká teplejší voda. Nebo by tam mohly být přímo průduchy spojující tu kapalnou vrstvu s tím skalnatým jádrem a dole na bázi by se ten led jakoby tavil a existovaly by v něm v podstatě vodní sopky, což by byl velice účinný mechanismus přenosu jakýchkoliv minerálů, plynů a tak dále. Ale dokonce i kdyby tohle tam nebylo, tak všechno je možné přenést i v té pevné fázi. Víme z pozemských ledovců, že
ty unáší docela velké pevné částice. Tady by to mohly být různé kvadrátované plyny a podobně. Tam by bylo do budoucna i dobré zjistit, jak přesně se chová led typu 3, který dost možná tvoří vrstvu ještě nad šestkou v tělesech, jako jsou Ganymed a Titan, kde panují dosti nízké teploty. A vlastně potom se u planet dostaneme k šestce a sedmičce, které jsou ještě zajímavější. Tady s Gabrielem Toubím, který je právě ze Saturnovy skupiny. Pak tam ještě výzkumy vysokotlakého hlodu prezentovali Gail Schoble a Baptiste Jornal. A dostáváme se ještě dál, respektive když jsme měli u Titanu, tak už tady rovnou k Saturnovým prstencům. Vlastně prstence měly celou svoji vlastní sekci, protože jde o hodně zajímavé téma, ale takové, které se i málo často třeba dostává do popularizačních médií. Nicméně pořád se řeší, jaké stáří mají Saturnovy prstence, jestli jsou spíše velmi mladé nebo velmi staré. Tam se liší ty závěry v závislosti na tom, jestli se člověk více zaměří na složení nebo na jejich dynamiku, na to, jakým tempem by se ztrácely tím postupným nabalováním materiálu. Co by je případně mohlo doplňovat, tam Kemp přednášel o tom, že vlastně přísun menších původně kajprovských těles, která byla gravitačně vyvržena k Saturnu, by mohl způsobovat doplňování těch prstenců a že by se to dalo zjistit blížší analýzou toho materiálu, takže uvidíme do budoucna. Hodně se mluvilo i o nepravidelnostech v prstencích, které můžou být způsobeny jednak měsíci, tady teda mám na konci, ale jde o vlastně ten nejznámější způsob, kdy spousta měsíců funguje jako takové propelery těch prstenců, které za sebou jakoby táhnou ten materiál, gravitačně ho ovlivňují, takže tam můžou vznikat různé nepravidelné útvary. A tady na obrázku dole máme třeba malý měsíc Daphnis, který tím, jak se pohybuje nad a pod rovinou prstenců, může vyvolávat takové zvlnění toho materiálu, vlastně jeho vybočení nad tu rovinu, protože jinak jsou prstence Saturnu velmi tenké. Jinak, když třeba projde těmi prstenci nějaké jiné tělo, třeba typu komety, tak může taky vyvolat různé nepravidelnosti. To bylo pozorováno třeba potom, co do Jupitera dopadlo Shoemaker Levy, protože i Jupiter má prstence, byť strašně tenoučké, málo viditelné. U Saturnu bylo pozorováno několik různých takových nepravidelností. Jednak zvlnění, které je pravděpodobně způsobené tím, že jakoby něco ten disk trošku nadzvedne oproti jeho normální rovině, nebo spirály, které jsou způsobeny jakoby posunem toho materiálu v závislosti na tom, jak tam to těleso prochází. U Saturnu byly pozorovány podobné relativně velké nepravidelnosti v 79., 81. a 2011. Těžko říct, co je přesně způsobuje, jestli to mohl být průchod nějakého malého tělesa, ať už úlomek komety nebo asteroid, nebo jestli mohlo jít třeba o vliv magnetického pole Saturnu, protože ta data částečně koincidují se solárními maximy, ale je otázka, proč zrovna v těchto maximech a ne nějakých jiných. Takže to taky se trošku víc výzkumu do budoucna. Mohl by se v prstencích jako mechanismus vlastně vzájemného ovlivňování menších částeček uplatňovat tribocharging, tedy když do sebe ty částečky, víme tomu malá zrnka ledu, mikroskopická, narážejí, tak tím třením si můžou vlastně vytvářet náboj a později se odpuzovat nebo přitahovat podle toho, jaký náboj mají. To taky chce podrobnější výzkum přímo in situ, zatím není žádný návrh sondy, pokud vím, který by byl zaměřen přímo na prstence, takže uvidíme do budoucna. Jinak je to mechanismus, který by se mohl zajímavým způsobem uplatňovat třeba i v protoplanetárních discích, a nebo třeba v různých možných vrstvách v atmosférách. A ještě další zajímavý příspěvek měl Larry Esposito, který se za svou dlouhou kariéru věnoval rozličným tématům, ať už se jednalo o atmosféru Venuše nebo právě o prstence Saturnu. A ten publikoval model, který je inspirován ekologickým modelováním dynamiky predátora a kořisti. A on právě zastává názor, že lepší než nějaký fluidní model je model s pevnými částicemi, kde je může brát jako určitého druhu jedince, když tak zjednoduší. A vlastně různé agregáty materiálu a naopak ten další materiál, který se na ně nabaluje, brát svého druhu jako predátora a kořist v tom ekologickém modelu.
A relativně to vysvětluje, respektive relativně to sedí na pozorovaná data. Je taková pěkná mezioborová inspirace, ano? Můžu se jenom zeptat k tomu stáří prstenců. Tam mám takový den, že se uvažuje, že ty prstence jsou obecně poměrně rozdílného charakteru. Třeba ten poslední, co byl objevený, ten vnější, ten takový, co není skoro vidět. Tak jestli není tam nějaký velký větší rozptyl ve stáří těch prstenců, někdy jsou hodně mladí, někdy zase třeba hodně starý. To by klidně mohlo. A třeba e-prstenec má prakticky neustále doplňován materiál z gejzíru Enceladu. Takže tam je ten materiál očividně hodně mladý a tam je celkem jasný ten zdroj doplňování. U těch dalších se pokud vím moc neví, nevím, jako je fakt, že odlišují se složením i velikostí částic, což by ukazovalo na eventuálně odlišný původ, ale myslím si, že právě třeba to studium těch nečistot v prstencích teprve probíhá. Možná, že se něco dozvíme, až bude se mise Cassini chýlit ke konci, protože proletí přímo skrz prstenec. Takže zatím neexistují nějaký aspoň rámcový řádový odhady, jestli je to 100 milionů, miliarda nebo kolik? Ty odhady jsou v zásadě přesně v tomhle rozmezí. Někdo říká i přes miliardu let, někdo říká třeba jenom desítky milionů let. A právě přesně to může dost záviset na tom, na jaký prstenec se díváme. De facto bych řekl, že ze začátku, když začal, nebo před misí Cassini, převažoval ten názor, že prstence jsou mladý, protože byly relativně málo hmotní a předpokládalo se, že by brzo zanikly. A potom, co je sonda Cassini v uvozovkách zvážila, tak zase převládly ty verze, že jako se jedná o prvotní útvar někdy z doby velkého bombardování. A teďka zase aspoň, co jsme tak nějak zaznamenali na konferenci, tak se jako kyvadlo nachyluje k tomu mladému útvaru. Kdy právě může být doplňování třeba z těch menších těles, hlavně z Kuiperu, ale zatím těžko říct. Uvidíme zatím. Zatím asi je příliš brzo. A s tím asi souvisí nějaký důvod, proč by měl mít samý prstenec a ostatní velké planety ne, anebo protože no, kdyby to bylo mladé, že jo, tak by člověk čekal, že se čas od času u každé z těch velkých planet vyplodí prstenec a tak zanikne. Takže je to jenom náhoda, že se máte dělou Saturnu. To je otázka, tam to závisí třeba i na tom, jaké dráhy mají měsíce ostatních obřích planet, jakoby jaká je pravděpodobnost toho, že dojde třeba k jejich gravitačnímu roztrhání. Do budoucna nejspíš budou mít všechny další plynné planety nějaké svoje prstence poté, co dojde k rozpadu některého dalšího měsíce. Ale vlastně teď se nepamatuju na nějaké odhady, kdyby k tomu měl dojít. Triton by měl být roztrhán za kolik, tak 200? To jsou miliardy let. Ono tam jde o to, že si myslím, ty Saturnovy prstence jsou opravdu hodně hmotní, že jako to by vyžadovalo měsíc tak v nějakých 100-kilometrových rozměrech, kterých zase tam těch kandidátů moc není do budoucna. Jako, ony všechny obří planety mají prstence, akorát, že prostě žádná nemá tak výrazná jako Saturn. No, a jako to záleží, no, jako jestli se ukáže, že je to fakt nějaký primordiální fenomén. Jinak, co se týče vzniku prstenců, tak by nám snad mohla něco napovědět i menší tělesa, která je mají, protože třeba asteroidy Chiron a Chariklo také mají prstence. A o těch se zatím mnoho neví. Vlastně byly i publikovány příspěvky o odhadu jejich velikosti a hmotnosti ze zatmění jiných hvězd právě těmi prstenci. A zdá se, že třeba Chariklo má dokonce dva prstence, pokud se správně pamatuji. Ale jakoby víc se o nich zatím neví, třeba co do složení, nebo jak dávno vznikly. No, to chce budoucí mise. Jinak, když už se dostáváme takhle na periferii naší soustavy, tak bohužel teda nic nového k plánu Neptunu. Bohužel od Voyageru žádná sonda a vzdálená pozorování taky tam moc nového nemají, ale letos jsme měli krásnou událost s průletem New Horizons kolem Pluta a jeho měsíců, přičemž na EPSC sice nebyla prezentována žádná data přímo z průletu, protože ta časová pauza tam byla zatím neskutečně malá. Konference byla na přelomu září-října a právě až teď 16. října byl publikován první souhrnný článek Science New Horizons týmu, který vlastně schrnuje ty základy, co se zatím ví o Plutu z toho průletu a stažena byla zatím ani ne čtvrtina všech dat. Takže uvidíme teprve v vzdálenější budoucnosti.
Nicméně byl tam zástupce New Horizons, který hovořil jednak o hledání druhého cíle, které bylo poměrně dramatické, jelikož mise se definitivně schválila dost na poslední chvíli. A teď pozemní pozorování dlouho nepřineslo žádné těleso v tom kuželi, kam by se New Horizons po průletu kolem Pluta mohli dostat se svými zásobami paliva. Tak potom byl uplatněn Hubble vesmírný teleskop. Ten v té prvotní pilotní fázi naštěstí našel dvě tělesa, která se nacházela v té prohledávané oblasti, byť nespadala do toho vodného kužele, ale bylo to poput pokračování pozorování. Pak byla nalezena tři potenciálně vhodná tělesa, později to bylo zúženo na dvě a už bylo právě vybráno to v letošním létě, ke kterému se New Horizons potom vydá. Je to 2014 MU69 a měla by se k němu podívat přesně na počátku roku 2019, pokud se bude pohybovat podle současných propočtů. A v mezidobí bude dělat i vzdálená pozorování dalších těles, protože třeba KOAR je aktuálně zhruba 14 astronomických jednotek od Pluta, což je sice hodně daleko, ale pořád je to blíž než tady od nás, takže New Horizons se pokusí aspoň takhle udělat nějaká vzdálená pozorování a zjistit o něm více. No, klidně, tenhle slide se vztahuje k velice zajímavému příspěvku, kde byl prezentován možný tranzit soustavy exoprstenců přes hvězdu. Byl vlastně nalezen, byla zaznamenána velice zajímavá světelná křivka hvězdy, která neodpovídala tranzitu planety, ale vlastně byla velice nepravidelná. Nakonec se podařilo namodelovat, že tedy zatím může být soustava prstenců, pokud by přes tu hvězdu přicházela ze šikma, ne. Nevím, jestli je tam... Co? Jo, to tam vlastně není. Ne, původně, že tam byl obrázek jako toho schématu, to nic, to nic. No, že nebo to, když se člověk kouká na ty prstence, tak když budou přicházet přes hvězdu, která půjde mimo střed a ten prstenec bude vlastně ukloněný šikmo, že ta křivka není symetrická, jak by se mohlo zdát, ale bude nesouměrná, což odpovídalo tomu pozorování. No a co je hodně zajímavé, že tahle ta soustava je nesrovnatelně větší než soustava prstenců Saturnu, takže pokud teda jsou všechny ty odhady správné, tak se jedná o soustavu, která kdyby ležela na místě Saturnu, tak by byla na naší pozemské obloze několikanásobně větší než měsíční disk. Takže vysta animace tady. Obrovitá struktura. A zdá se, že ten prstenec, pokud by byl, by jako mohl být tak jako marginálně stabilní, ale musel by být třeba retrográdní a splňovat hodně přísný kritéria z toho orbitálního hlediska, aby vůbec něco tak giganticky mohlo vznikat. Nemluvě o tom, že už je to mimo Rocheovu mez, takže by teoreticky neměl existovat dlouho, měl by se to akretovat měsíce, ale těžko říct. V tom dosavadním modelu i vychází mezera, která by odpovídala přítomnosti nějakého exoměsíce, ale vlastně to, jak ten model vypadá, na to se může každý podívat na stránce Matthewa Kenworthyho, vedoucího astronoma tohohle projektu, protože ten model má volně dostupný na své stránce a vlastně už se to vysloužilo takové popkulturní odkazy, vy jste ten plakátek. A nejdřív bychom měli zjistit 2018 anebo v následujících letech, jestli ten model skutečně odpovídá tomu pozorování, protože oběžná doba je 14.7b, bude nejméně 11 let a tohle pozorování pochází z roku 2007. Můžu se? No. Zhruba 200 násobek Saturnových prstenců. No, vlastně... 140 000 km krát to. Vychází to jako opravdu nestvorný systém, taky musíme vzít v ohledu, že ta planeta, kolem které obíhají, může být klidně spíš hnědý trpaslík, protože ta hmotnost je odhadována na okolo 20 Jupiterů. Přibližně. Můžu se... Od hvězdy,
Můžu se podívat do poznámek. Mám tady sebou poznámky, tam by to měli mít. Jo, já vlastně můžu dát kolovat brožuru z konference, kde teda mám svoje poznámky, takže prosím nikam nestratit. Tady vlastně já zatím můžu něco málo říct k oceánickým planetám. Byla tam velice hezká prezentace od Leny Noack, která se zabývala stabilitou těch vysokotlakých ledů v prostředí exoplanet větších než Země, takže superzemí nebo oceánických exoplanet. Asi důležitý takový základní poznatek, že čím má planeta větší gravitaci, tím v menší hloubce dochází ke vzniku toho vysokotlakého ledu, což je v zásadě logické, vyplývá to z té tlakové křivky a fázového diagramu. A podle síly toho vysokotlakého ledu by se lišilo i to chování. U těch slabších vrstev by docházelo k periodickému vytváření a zase opětovnému tání toho vysokotlakého ledu a mohlo by pak dojít k ustálení jaksi dvoupatrového oceánu, že jedna kapalná vrstva by byla na bázi toho vysokotlakého ledu, zatímco druhá by tvořila ten vlastní oceán. U silnějších ledových vrstev by tam vznikaly jenom nějaké kapalné kapsy, které by mohly různě dynamicky vznikat a zanikat. A konečně, kdyby opravdu byla ta ledová vrstva velmi masivní za velmi vysokých tlaků, tak už by tam mohlo dojít k tak výraznému posunu bodu tuhnutí, že už by tam k natavování nedocházelo vůbec. A to už by bylo asi dost blízko tomu klasickému případu, kde prostě tam nic kapalného není. Jinak s tou kapalnou vrstvou ještě pod vrstvou vysokotlakého ledu existuje i model, který tohle připouští u Ganymedu. To publikovali Sloven et al. Tuším, že před 2 lety. A vlastně ten model vychází dynamicky stabilní, ale je to hodně citlivé na podmínky, hlavně na teplotu a množství solí. Především na těch solích. Jinak Baptiste Journeau mluvil právě o možné konvekci v ledech typu 6 a 7. Přičemž sedmičku pravděpodobně neočekáváme v naší sluneční soustavě, jelikož ani Titan, ani Ganymedes na to nemají dostatečnou gravitaci, ta vrstva pravděpodobně není dostatečně silná. Nicméně u exoplanet bychom to očekávali už kolem hmotnosti Země, a zvlášť u těch hmotnějších. A tam je zajímavé to, že s příměsemi solí se ty ledy chovají jinak, protože u šestky se při přidání kritického množství solí hodně změní ta hustota, jakož se mění struktura té směsi a vlastně potom ta koncentrovanější solanka má menší hustotu než ta méně koncentrovaná a proto stoupá nahoru, což by mohl být docela výrazný driver konvekce právě v té vrstvě vysokotlakého ledu. A sice sedmička tohle nemá, nicméně kdyby tam docházelo vlastně zahřívání a postupnému stoupání toho materiálu z té spodní sedmičkové vrstvy, tak následně ta další tlustá vrstva ledu typu 6 by potom v té konvekci takhle dokázala dobře pokračovat. Je otázka, jak by se chovalo rozhraní těch ledů, to se tam zatím moc neřešilo. Každopádně to vypadá celkem příznivě pro možnou výměnu materiálu na dně různých oceánských exoplanet. Jo, můžu. Byla tam celá řada příspěvků o připravovaných misích asteroidům. Z nich asi nejvíc publicity požívá Asteroid Redirect Mission, plánovaná NASA, která by spočívala v tom, že sonda bez posádky by přistála na některém z blízkozemních asteroidů. Zatím těch kandidátů je asi 5. Ten zatím, se kterým se počítá nejvíc, je 2008 EV5, ale dalšími kandidáty jsou třeba i Itokawa a trojice dalších asteroidů. No a ta sonda vlastně má mít jakoby 6, řekněme, končetin, 3 z nich mají dosednout na povrch toho asteroidu a další 3 drapáky vybavené takovým jako systémem háčků nebo kotev. Oni to trošku připodobňovali třeba ke končetinám hmyzu, kdy právě nebo k různým rostlinám, které se zachycují svými háčky, takže právě by se takhle chytili toho balvanu a dokázali by ho vyzvednout. Počítá se i s tím, že ten balvan by mohl být až čtvrtinou pohřbený pod povrchem toho asteroidu,
a stejně by ho dokázali vyzvednout, pokud by byl v té očekávaném rozmezí velikosti a hmotnosti. A jinak ty končetiny, co dosednou na povrch, budou ještě odebírat vzorek regolitu přímo z toho povrchu. A balvan má být teda zakotven po přitažení k Zemi na orbitě Měsíce, kde se počítá s tím, že by ho navštívili astronauti. A mají tam teda odebírat samozřejmě vzorky a provádět další pozorování, z nich asi tady pro nás nejzajímavější bude test získávání zdrojů ve vesmíru. Mají vlastně umístit vzorek z toho asteroidu do miniaturizované verze z v podstatě solárního ohřívače nebo solární trouby, kde by se ten vzorek zahřál a potom jako takové trubici, která bude ve stínu té soustavy zrcadel, by docházelo k postupné kondenzaci v podstatě na bázi destilace těch jednotlivých složek a tím by se ověřilo, jestli tahle technologie by byla ve většině měřítku aplikovatelná na získávání surovin z asteroidů. No, právě Asteroid Redirect je hodně koncipovaný jako test technologií, jednak Asteroid Redirect Crewed Mission právě bude používat tuhle extrakci těkavých látek, jakožto možnost budoucích získávání zdrojů vesmíru. Jednak ta Asteroid Redirect Robotic Mission bude kromě toho vyzvednutí balvanu z povrchu asteroidu ještě testovat možnosti vlastně posunutí dráhy asteroidu pomocí Enhanced Gravity Trigger, kdy vlastně, když ta sonda získá ten balvan z povrchu asteroidu, tak později díky své vyšší hmotnosti poté může svojí vlastní gravitací postupně při objezích ovlivňovat ten asteroid tak, že trošku posune jeho dráhu. Tady se to bude testovat ve velmi malém, nicméně vidíme, zda se podaří. Další vlastně měsíc asteroidu je AIDA, která se také zabývá jednak vlastně zvýšením našich znalostí o asteroidech, jednak testování možností jejich odklonění. Skládá se svou částí AIM, kterou dělá Evropská vesmírná agentura a DART, kterou má na starosti NASA. Přičemž AIM by měla startovat už v říjnu 2020, pokud se všechno schválí, dát o rok později. Cílem je dvojasteroid Didymos, který byl hezky překřtěný, ty složky na ta větší Didymane, menší Didymoon. A AIM má hlavně zkoumat tyto obě složky, bude mít na palubě dva radary s různými možnostmi detekce, měla by mít i lander, kde zatím nejsou schválené přístroje na jeho palubě, a dva CubeSaty, o kterých se zatím taky neví, jaké vybavení ponesou, takže mají na to docela málo času, uvidíme, jestli dodrží tu timelineu. A vlastně budou zjišťovat jak vnitřní strukturu těch asteroidů, tak právě dynamiku těch binárních těles. No a potom ta část NASA bude spočívat v tom, že Impactor se pokusí Didymoon trošku odklonit na jeho dráze. A jim to bude dále pozorovat. Hodně prostoru tam bylo věnováno připravovaným misím. Zejména nás zajímaly mise k ledovým tělesům, což je jednak evropská JUICE, jednak americká mise k Evropě, která nově je bezejmená. Původně se o ní mluvilo jako o Clipperu, ale zřejmě získá jméno úplně nové. JUICE má vlastně přiletět koncem 20. let do soustavy Jupiteru, kde má nějakou dobu se pohybovat na oběžné dráze právě Jupiteru. Přičemž bude dělat průlety kolem jednotlivých ledových měsíců, pouze dva průlety kolem Evropy kvůli horšímu radiačnímu prostředí, nicméně poměrně nízké průlety nad různými oblastmi, 13 průletů kolem Kalisto, větší počet kolem Ganymédu a následně se dostane i na oběžnou dráhu Ganymédu ke konci mise. A jinak cestou během Homanovského transferu bude ještě vlastně dělat různá měření Venuše a Marsu a v principu i Země, které bude mít 3 průlety. A plánované ukončení je 3 roky a něco po příletu do Jupiterova systému, pravděpodobně impactem na povrch Ganymédu, ale tam se řeší, jestli se to povolí, protože se možná budou zavádět nová opatření planetární ochrany. A ačkoliv Ganymed zatím patří mezi ta tělesa, kde není impact sondy problémem, tak pokud se překlasifikuje, tak asi bude muset JUICE dopadnout do Jupiteru, stejně jako Europa Mission. Jasně. Možná.
A od Juice se můžeme vlastně těšit na detailnější poznání vnitřní struktury Ganymedu, který je mimořádně zajímavý už jenom tím, že má zřejmě nejobjemnější kapalný oceán ve sluneční soustavě, jak se dozvíme něco víc o tom, jak je ten oceán skutečně mohutný a třeba něco o jeho slanosti, dozvíme se, kde a jak vzniká Ganymedovo magnetické pole. Což je taky docela rarita. Třeba o struktuře té ledové kůry. Sice ty radary, které JUICE ponese, pravděpodobně nebudou schopné zobrazit celou tu krustu a kus oceánu, ale měly by nám dát představu aspoň o tom, vlastně, jestli ta krusta má nějakou distinktní strukturu nebo je relativně homogenní. Co se týče průletu kolem Evropy, tak tam bychom měli vlastně vidět i to rozhraní krusty a oceánu. NASA chystá svoji Europa Mission, o které tam mluvil pan Popolardo. Tam by mělo ke startu dojít nejspíš ve 22. roce a pokud se to stihne, tak příletu k Jupiteru dojde už v roce 25, protože NASA nechce používat pomalý transfer a radši vyplácá víc paliva a bude tam rychleji. A taky by měla trvat zhruba 3 roky, taky by měla zatím skončit impactem na Ganymed, uvidí se, jestli to tak skutečně bude. Plánuje se v té základní misi 45 průletů nad povrchem Evropy, kde se bude zkoumat jednak podrobně právě její povrch, jednak struktura ledové krusty, vlastnosti oceánu, indukované magnetické pole, prostředí vlastně radiační kolem Evropy, potom různé ionty a další látky nad povrchem Evropy, takže budeme mít hodně podrobné informace. Některé z těch průletů budou i hodně nízko nad povrchem, takže to se můžeme těšit. No a byla tam celá řada příspěvků, které byly, řekněme, zábavné z jiných důvodů než vědecké. Bylo jich méně než na mnoha jiných konferencích. Celkově kvalita EPSC byla skvělá, ale i tak se tam objevily různé takové zábavné věci. No, tohle je jedna taková kuriozita, která jako při prvním pohledu vypadala docela seriózně, dokud se nad tím člověk nezamyslel. Je to balónová mise na Io, což navrhovala jistá slečna ze Švédska. Jako kromě toho, že Io má atmosféru tuším v řádu mikropaskalů, takže nedokážu si příliš představit, jak velký by musel být balón, aby tam mohl realisticky létat. Navíc tam jsou různé nadzvukové větry a podobné šílenosti. Navíc ještě na věrohodnosti tomu docela ubírá ta obrazová prezentace, které dole v rohu najdete, že je vypůjčená z nějaké mise na Venuši. Takže věrohodnost veškerá žádná. A tatáž slečna měla i návrh mise Enceladu, vlastně, která byla s Landrem a oceánskou sondou. Což by bylo super, kdyby měla skutečně promyšlené, jak chce dostat tu sondu skrz ledovou krustu Enceladu. A vůbec ani netušila, jestli se chce provrtat nebo protavit a jak to má udělat. Tak to bylo takové. Ano, tohle to asi bylo největší UFO na celé konferenci. Tady pan Biancardi prezentoval velice komplikovanou metodu analýzy obrazu, kde jako nějaký program detekoval kontury na mikroskopických snímcích hornin a porovnával horniny biologického a nebiologického původu v závislosti na kvalitě kontur. A následně do toho programu nakrmil snímky z mikroskopických imagerů roverů z roku 2004 z Curiosity. A překvapivě mu vyšlo, že všechny horniny, které zatím byly na Marsu nalezeny nebo snímkovány, jsou biologického původu. Žádné negativní výsledky. Ano, i na projektor je to asi moc. To není projektorem, to mi stmavuje obraz. Taková ještě větší kuriozita byla z konference stažena a to měl pan Xanfovalidy z Ruska, který vlastně asi před 3 lety publikoval článek o tom, jak Veněry na Venuši zachytili tamní život.
a jak tam jsou různé analogie medvědů a rostlin a psů a takové hodně už... Půster byl sice stažen. Nicméně, lidi, já když tak svědčím to jasnost. To zní skoro jako ty hadby na písnici. A to byly Keplerů, ne? Tohle je, bych řekl, ještě trochu větší úlet. No, a návštěvníci konference se nedali odradit tím, že poster byl stažen a vytvořili si svůj vlastní. Velké spagetové monstru. Sam Fumality proslul zejména hláškou, která se objevila v jeho paperu, že aby nemohl být nadšen z toho, že si faunu na Venuši vyráběl do Photoshopu, tak všechny obrázky upravoval v programu Microsoft Paint. Ježiš. Tady měl teď vlastní paint. Trošku jako kuriozní na tom je, že Xan Formality byl podle všeho dost seriózní a respektovaný vědec, který v 70. letech byl významným členem týmu misí Venera. Ale zkrátka asi s věkem a ubytkem seriózního kosmického výzkumu v Rusku prostě se pustil spíš na tu méně vědeckou půdu. No. A dostáváme se k další zábavné části, ale tentokrát už úmyslně zábavné, protože v lobby kongresového centra se nacházela moc krásná popularizační interaktivní expozice pro veřejnost. Tady máme takový průhled, co se tam nacházelo, a na pár věcí se podíváme trošku víc zblízka. Tady byly různé interaktivní exponáty, třeba typu 3D brýlí, kde si člověk mohl vyzkoušet vizualizaci mise Rosetta a přistání Fila na čilém objasimenku. A já bych zdůraznil ty nenápadně vyhlížející barevné koule dole. Tím možná, jestli budeme někdy dělat nějakou akci pro veřejnost, můžeme se inspirovat. Je to interaktivní exponát skoro za nulovou cenu a přitom velice názorný. Ty koule představují jednotlivá tělesa sluneční soustavy a jsou vyvážené tak, aby měly přesně tu hustotu. Takže Saturn je z nějakého polystyrénu a Země prostě je opravdu těžká a může si člověk názorně porovnat prostě ty hustoty a potom to vypovídá. A nahoře tam si mohli návštěvníci vyrobit svůj vlastní impactní kráter v Moře a Krakau. A vlastně pouštěli tam ty kuličky pod různými úhly, takže člověk se na to mohl podívat. Pak si tam třeba lidi mohli vyzkoušet na tom prostředním snímku, jestli poznají, jaké kusy šutru, když to jak nazvou, jsou meteority a jaké mají pozemský původ. Když jsme to zkoušeli, měli jsme úspěšnost až na jednu dvojici z těch, myslím, že 12 nebo 14, kolik jich tam bylo. Kdy jednu dvojici jsme zaměnili, že jeden je pozemský, jeden meteorit, to bylo naopak. Jinak jde. Bohužel, když člověk uhodl, tak si nemohl ten meteorit nechat. Musí nechat jen tu pozemství. A potom tam byla velice zajímavá výstavka věnovaná francouzskému hlubokomorskému výzkumu, kde byly prezentovány různé téměř mimozemské formy života z okolí hydrotermálních vývěrů. Sice teda bohužel nikoliv v živém stavu, ale naložené ve formalínu. Nicméně i tak to je to bizarní exempláře, takže člověk si je mohl prohlédnout skutečně z masa a kostí, což se tak jako úplně nevidí. A tyhle konzolu, teda ty srdní sloučeniny přímo, tyhle ty... Myslím, že ta Alvina asi jo. No ta, ale ta Maja a ten hlavonožec ne, ty se tam živí menšími organismy. Byla tam teda i Rifty, ale ta zrovna vypadala taková dost poškozená, že byla příliš to chci vidět přímo in situ. Tam byla spousta maket kosmických sond vlastně na předchozích fotografiích, třeba na té s Gabrielem Toubím jsme mohli vidět třeba makety Cassiniho a Huygense. Potom tady... Pozadí tam je Rosetta a tohle je Insight. Ten se chystá na příští rok, pokud ho neposunul na vypuštění. Pak tam máme maketu Saturnu 5 a další raket. Tam se i rakety pouštěly. Bohužel to není moc vidět, tam je trošku vidět kouš, ale...
Přes dětí se špatně fotil. Jako pouštěli, no. Jako pouštěli kouš. No. Děti, to možná si něco nevíte. Jako vůbec zajímavá byla ta koncepce, že v prvním patře probíhal vědecký program a v přízemí byla vlastně tahle ta interaktivní expozice pro školy a pro obecnou veřejnost. Což... Vstup byl volný, bylo tam i mobilní planetárium, byly tam nádherné 3D snímky ze snímků High-Rise, ty byly prostě úžasné. Pak tam byly makety ještě dalších sond, právě kromě těch, které jsme už jmenovali. Byl tam i takový model člověma Gerasimenka, bohužel tady jenom z nějakého polystyrénu, ne, aby to odpovídalo materiálu, tak to je jiná. Ale zase hodně velký. No. A už jenom kratičce o samotném městě. Výhled z planetého bytu krásný, rovnou na pomník maršála Focha a katedrálu vzadu. Všechno nám je strašně blízko, protože to městečko je malinkaté. Je tam spousta úžasných kreperí, nádherné památky. Tady je nádherná bazilika, která se nachází, která bohužel vyhořela, což je vidět ze strany. Na tom předním tohle to není vidět. Nádherné sochy v katedrále a jiných katakombách. Je to samozřejmě město, odkud pocházel Jules Verne, takže tam má i svoje obrazy a vlastní muzeum. A tadyhle je Le Grand Lieu, což je bývalá továrna na sušenky, která proslula svým designem a svou krásnou budovou po celé Francii a dnes slouží jako takové interaktivní centrum, kde je knihovna, knihkupectví, expoziční sál, kino, divadlo, restaurace. Pak tam byla pěkná japonská zahrada, a tu máme ten vodopád. Mimochodem, botanická zahrada, která je na jiném místě, Jardin des Plantes, je úplně úžasná, je sice maličká, ale jedna z nejnádhernějších takových malých botanických, co jsem kdy viděla. Nádherná jakoby, kompozice té zahrady, spousta liliovníků, tulipánokvětých, nádherné kamélie, všechno se jim tam povedlo. Tohle je katedrála z bočního pohledu. Vidíte, že je krásná. No. A jelikož jde o město, odkud pochází Jules Verne, tak tam samozřejmě musí být nějaké zajímavé mechanické výtvory. Tohle je z Machine d'Ile, vlastně strojů na ostrově, což je projekt, který tam rozjel jeden Francouz před asi 10 lety, pokud se správně pamatuji. Mají tam právě takového mechanického slona, který je sice poháněn klasickým vozidlem na naftu, nicméně má nádherně propracované pohyblivé části, může hýbat chobotem a chrlit na návštěvníky vodu, hýbe nohama a prochází se po nich, hýbe ušima, otvírá, zavírá oči, tu hlavu může trošku naklánět, nádherný kus inženýrství. A ještě chystají takový obrovský umělý strom, na kterém bude volavka, která unese lidi v takových třech gondolách. Zatím mají vlastně uprostřed svého workshopu takovou vlastně první verzi, která unese dva lidi v dvou malých gondolách, která letí skrz tu velkou halu, tak je moc pěkné. Ještě tam mají mechanické mravence, housenku a další výtvory. Na všem se najezdí. No. A třeba pro Čínu vytvořili i krásného mechanického draka. A tímto pohledem na náměstí s maršálem Pochem se s vámi loučíme a pokud máte nějaké otázky, tak teď je čas. A jinak budou i další články, kromě těch, které jsme už napsali a vydali. Takže tam se můžete dozvědět podrobnosti o některých příspěvcích z konference. Ještě bych doplnil, že v únoru plánujeme navštívit konferenci ve Vídni a příští rok, pokud to vyjde a pokud seženeme nějakou podporu, tak bychom vyrazili na další EPSC, který má být v Pasadeně v Americe. Já jsem vlastně zmínila, že tohle je 11. ročník EPSC a vždycky jednou za několik let s určitou pauzou se koná společná americko-evropská konference, což bude právě ten příští říjen v Pasadeně. Já tady mám otázku, jak tam byly ty vlny na tom, na těch prstencích. Tak ten
ten měsíc, který by je vyvolával, nebo který by je vyvolával, že by byl tak ten... Probírali jste, jaký je rozdíl mezi tím, když se nachází přímo v těch prstencích, a jaký je, když se nachází uvnitř? No, jakoby tam třeba u Daphnis jsou ty změny vyvolané tím, že Daphnis neprobíhá přímo přesně v rovině prstenců. Ta dráha je trošičku nakloněná, takže občas se nachází pod prstenci, občas nad nimi a tím vyvolala jakoby to drobné zvonění. Tam jo, potom... existují právě ty vlny, které jakoby vyhazují ten disk nahoru. Ale pak ještě může vzniknout denzitní vlna, protože ten vnitřní, vlastně podle Keplerových zákonů, vlastně co je uvnitř, se točí rychleji než ty vnější. Jo. A oni samozřejmě dělají to, že tam vytváří takovou jako slabou vlnu, no. Ale v prstenci. A ona vlastně povotočí jako uvnitř tím prstencem, takže to tam vznikne jako denzitní vlna přesně jako tvar galaxie třeba. Jo. Já mám dojem, že tohle způsobují různé větší měsíc, třeba typu Mimase a... Ne, to není naše. Tam vlastně bylo takové to spirální zvonění jako tak vertikálním směru. To je spíš vysvětluje jakoby nakloněním toho prstence. Je vlastně celý prstenec se nakloní a tím, jak ty částice ubíhají různě rychle, tak se vlastně ten naklonění prstenec postupně deformuje do podoby spirály, která se postupně utahuje. Že jakoby ta vlnová délka neustále klesá a ta vlna se jakoby takhle navíjí. A právě to je ten proces, díky kterému je možné tu počáteční událost, která ten prstenec naklonila, datovat do těch příslušných let. A předpokládá se teda dneska, že to vzniká průchodem komety nebo asteroidu. No, ale různé ty denzitní vlny právě můžou vyvolávat i měsíce. A třeba u B prstence je to právě ten Mimas. Nevím teď, jaké další ještě vyvolávají u dalších prstenců, můžu zkusit dohledat. Ono je to asi trošku boční otázka, ale já jsem to fixoval na ty floristany. Takže jste je zmínili dvakrát. Jednak u toho Marisou a jednak u toho Ceres. Že jo? My jsme se o tom nedávno bavili na Facebooku. Máte nějakou představu, jak vznikají, nebo jsou nějaké představy o tom, jak obecně vznikají ty floristany? V nějakých prostě, třeba na tom Marsu a jak to, že jsou stabilní, protože chemicky je to celkem nestabilní věc a pokud, a ještě třeba chloristan amoný, že jo, to je vyloženě, no. Že oxidativní prostředí, tak chloristan může být stabilní, ale když je tam ten amoniak, tak to není oxidativní prostředí. Tak u Ceres se právě vůbec netuší a tam ani nevíme, jestli to skutečně jsou ony nebo chyba fitování. V podstatě jako ta hypotéza na Ceres vycházela z toho, že ty chloristany, když jsou hydratovaný, tak jsou namodralí, když jsou suchý, tak jsou načervenalí. A oni tam pozorovali jak načervenalý materiál, tak namodralí a spektrálním to vycházelo na ty chloristany, ale nemyslím si, že by to zkoušeli na zas až tolik jiných solí. Já si myslím, že prostě měli data z té marsovské studie, koukli si, jestli by to mohlo být ono a ono to tak vypadá. A asi zatím jako to neprošlo nějakou jako důkladnější analýzou. Já bych k tomu byl spíš skeptik. Co se týče toho Marsu, tak tam jako působení UV záření i různých elektrických jevů, třeba v těch prachových bouřích, tak tam vznikají různé peroxidy a kyslíkové radikály. Takže tam si myslím, že vysvětlit vznik těch chloristanů není zase až takový problém. A asi v té nízké teplotě a v tom oxidovaném prostředí budou poměrně stabilní, protože jsou na tom Marsu distribuovány tak nějak rovnoměrně všude. Tak dá se to nějak jakoby jednoduše představovat tak, že jo, tam kvůli tomu, že tam nemá magnetické pole, tak tam docházelo hodně k fotolíze vody a ten vodík jako uniká, že jo, snadněji, takže tam prostě víceméně byl přebytek kyslíku z tohohle, že tam ten kyslík... No a došlo k oxidaci povrchu. Jo, já myslím, že tohle je asi docela realistický mechanismus. Ono to probíhá i dneska, že ten Mars ztrácí vodík, takže... Takže jo. Když tady byl tady po těch prstencích, existuje nějaký důvod, proč by kameny planety neměly prstence? Není, a tak Země prakticky jistě nějaký prstenec minulosti měla, ale trval krátce a z něj se sformoval měsíc. A v zásadě to trvání prstence závisí na tom,
z jakého jsou materiálu, v jaké jsou vzdálenosti od té planety. A čistě teoreticky by neměly trvat moc dlouho, protože se z nich právě nabalí nějaká další tělesa, případně pokud nejsou stabilní, tak můžou i částečně dopadat na ten povrch. A no. Může to být do nějaké míry dané tím, že ty obří planety mají přece jenom složitější soustavy satelitů než ty kamenné, takže častěji se tam najde nějaké těleso, které se dostane pod tu Roche-ovu mez a vytvoří ten prstenec, nebo nějaké ty měsíce, které pak už ten vzniklý prstenec stabilizují svojí gravitací. Ale celkově aspoň, co jsme hovořili s Espozitem, tak ten neuváděl žádný jako jemu známý důvod, proč by kamenné planety prstence mít nemohly. Takže předpokládejme, že mohly. A jak jsme zmiňovali, i asteroidy mají prstence, Vis, Chiron a Chariklo, takže je těžko představitelné, proč by konkrétně terestrické planety je mít neměly. Spíš jde o to, že zrovna v tom našem časovém rámci žádná nemá, protože nedošlo k nějakému obřímu impaktu nebo rozpadu nějakého měsíce relativně nedávno. Ostatně, pokud Phobos nespadne na povrch Marsu v celku, pokud bude roztrhán slapovými silami, tak i Mars bude mít nějakou dobu prstenec. Jestli nejsou nějaké další otázky, tak asi dáme přestávku a pak prostor další přednášce.